Já pracuji na oddělení emisí a zdrojů a tam se zabýváme především emisní inventurou těchto látek. V rámci této přednášky se budeme věnovat jenom několika z nich, a to těm, kteří mají největší zdravotní dopad. Jsou to teda oxidy dusíků, oxidy síry. A tady pod těma zkrátkama PM2,5, PM10 a TSP se schovávají tuhé částice prachu. TSP je Total Solid Particle, to je anglicky a znamená to celkový součet pevných částic, a PM2,5 a PM10 je rozdělení podle velikostních frakcí. A dále se budeme trošku zabývat některými těžkými kovy. A ta zkrátka POPS, to jsou persistentní organické polutanty, a z těch se budeme zabývat hlavně benzoapyrénem, to je ta zkrátka BAP. Jak už bylo uvedeno, chtěla bych se v této přednášce zabývat tím, kdo je největší znečišťovatel ovzduší, kdo vypouští těchto emisí nejvíce, které polutanty nás tedy nejvíce ohrožují a jak nás ovlivňují a co se s tím dá dělat. Ty poslední dva body vlastně nejsou to, co bychom na oddělení emisí a zdrojů řešili, ale jsou to důvody, proč je naše práce důležitá. Pokud se podíváme na vývoj emisí od 90. let, tak u hlavních znečišťujících látek i u tuhých částic vidíme, že došlo k významnému snížení. To snížení bylo nejvýraznější v 90. letech a těch důvodů bylo několik. Jedním z těch důvodů bylo přijetí zákonů v roce 91, které s platností od roku 98 ustanovovaly emisní limity, ale byly tam také důvody jako třeba plynofikace obcí a podpora vytápění elektřinou, a dále modernizace jednotlivých průmyslových odvětví a také snížení výroby. A ještě poslední docela důležitý aspekt byla průběžná modernizace vozového parku. Prostě to, že si lidé kupují novější auta, které mají menší emise. U emisí těžkých kovů a persistentních organických látek vidíme podobný trend. Opět se to za těch 30 let hodně snížilo. Je to vlivem těch samých aspektů, které jsem jmenovala v předchozím případě, ale třeba u emisí olova je pak významný skok právě díky ukončení prodeje olovnatého benzínu. A bohužel teda u organických znečišťujících látek vidíme i nějaké menší nárůsty po roce 2008, což je třeba změnou topení, tím, že se začalo více topit uhlí. Těchto šest látek bylo identifikováno jako ty, co nejvíce ovlivňují naše zdraví. Je to tedy benzoapyrén, ten je karcinogenní a mutagenní, tuhé částice PM2,5 a 10, a ty hlavně poškozují respirační systém a kardiovaskulární systém, potom oxid siřičitý, ten také zasahuje kardiovaskulární a respirační systém, a navíc má acidifikační potenciál na životní prostředí. To samé vlastně oxidy dusíku, ty mají též acidifikační potenciál, ale také eutrofizační, a ozon, který zasahuje hlavně respirační systém. Ozon jsem tady ještě nezmínila, protože to není emise, kterou vypouštíme, ten vzniká během fotochemického smogu. Reakcí oxidu dusíku a těkavých organických látek za přítomnosti slunečního záření. Ale ty ostatní látky, to se můžeme podívat, odkud nejvíce pochází. Takže benzoapyrén, ten má největší emisní zdroj z domácností, z vytápění, ohřevu vody a vaření. To je 96% pochází z tohoto zdroje. To samé pevné částice s průměrem do 2,5 mikrometru, zhruba 70% pochází ze stejného zdroje.
a pevné částice s průměrem do 10 mikrometrů asi z 55% objekt pochází z topení a ohřívání vody a vaření. A u oxidů, síry a dusíků významnou roli hraje ještě veřejná energetika a výroba tepla. A u oxidu dusíku ještě silniční doprava a potom vozidla používaná v zemědělství mimo vozovky. Jak vidíme, tak asi největší vliv má právě spotřeba domácností. Veškeré topení, vaření a ohřev vody. Tento vliv můžeme přepočítat na peníze, pokud se započítá, kolik stojí léčba nemocí způsobených těmito látkami, jako hospitalizace, všechny léky, které potřebujete, rehabilitace, ale taky například ušlý zisk, který máte, protože jste nemohli být v práci. Z tohoto pohledu máme hrozně vysoké náklady. Vlastně 6. nejvyšší v Evropské unii. Tohle jsou data za rok 2018, kdy tam ještě byla Velká Británie, která nás teda předběhla. Můžete říct, že neporovnávám stejně velké populace, a proto jsem tady vyznačila ještě Švédsko a Řecko. Tak u Řecka by se dalo říct, že ty náklady mají nižší, protože nemusí tolik topit, protože tam tepleji. Ale ve Švédsku je rozhodně chladněji než u nás a ty náklady mají přesto nižší. Rozdíl je především v tom, jaké technologie pro topení, ohřev vody a vaření používají v kombinaci s palivy. Protože například kotel na uhlí rozhodně bude produkovat víc emisí a nebezpečnější než třeba kotel na plyn nebo geotermální tepelné čerpadlo. Bohužel dopady znečištění ovzduší, tak ten nejhorší dopad je pochopitelně předčasné úmrtí. A pokud se podíváme na předčasná úmrtí způsobená pevnými emisemi, oxidem, dusičitým a ozónem, tak v roce 2018 u nás předčasně zemřelo více než 11 000 lidí. Zase jsem to porovnala s Řeckem a Švédskem a rozdíl je právě koncentraci látek, se kterou se ta populace setkává. A třeba u toho oxidu dusičitého vidíme, že Řecko má vyšší průměrnou koncentraci a tudíž je tam mnohem vyšší podíl těch zemřelých. Zatímco průměrnou koncentraci PM2,5 máme stejnou a ten počet zemřelých je tam zhruba stejný. Připomínám, že u toho PM2,5 je největší zdroj emisí právě z těch domácností, je to 70%. Takže pokud chceme dělat něco se znečištěním ovzduší, něco pro naše zdraví, tak to máme v našich rukách. Tímto vám děkuji za pozornost.